Jak dlouho trvá v průměru zobchodování podílu, Tome? To se prostě nedá říct. Někdy ten obchod může být vlastně hotový hned, když ta protistrana má nějaký peníze. Obvykle samozřejmě ty lidi často musí zkousnout, že se tam jakoby vpáčil nějaký spekulant. Takže jim to chviličku může trvat, než si to uvědomí, ale když ty prachy budou mít, tak vesměs ten obchod může být za pár měsíců fakt hotovej, v podstatě v horizontu týdnů teoreticky. A nebo to může být taky dva roky, pokud budu podávat žalobu na vypořádání, zrušení spoluvlastnictví. Fakt se neví, jako jo. Důležitý je asi těm lidem vlastně i pomoct, aby byli schopni to vlastně od tebe koupit. Takže já když se bavím s těma spoluvlastníkama, aby jsme to vypořádali, tak já se jim třeba snažím domluvit vlastně i financování, protože ty lidi tomu vlastně nerozumí. Je potřeba jim pomoct a když se to podaří, tak to jde. Bohužel nemám takový velký číslo, který by bylo reprezentativní, abych řekl, jestli ten prostě doba obrátkovosti průměrná je 6 měsíců nebo 8. Nedokážu říct, Marek Jonáš teď v nějakém rozhovoru říkal, že má dobu obrátkovosti 8 měsíců, ale možná, že to jsou celky. Jo, já si myslím, že tohle to jako nelze asi říct, že ani možná oni to nejsou schopni říct v tom počtu. Co je pravda, že samozřejmě tak pokud jedete nějakým tím postupem, tak je velká pravděpodobnost, že to třeba k té žalobě, respektive k tomu soudu a k tomu řešení tím soudem nikdy nedojde, protože samozřejmě ten postup je takový, že se snažíte nejdřív navázat kontakt. My jsme zobchodili za poslední rok pár podílů, nevím, 10, 20, nebo za poslední dva roky. A je to vlastně o tom, že často tam je nejdřív nějaká, že jo, výzva, ty lidi se často neozvou, přesně říkají, to nic není, pak tam teda bude nějaká předžalobní výzva, případně žaloba, a často ty lidi se jako díky tomu de facto dostanou k tomu jednacímu stolu a třeba z toho vyplyne to, že to historicky bylo nějaké nedorozumění, nebo koupíte něco v dražbě, ten člověk o té dražbě věděl, ale nemohl to koupit, protože v dražbě se musí platit cash, vy mu pomůžete s financováním, počkáte mu dva měsíce, takže je to řešení, ale jako ne každý podíl zobchodujete prostě za jeden den, abyste ho 31.7. koupili a 1.8. prodali.